Zdravím, jmenuji se Petr Gápa a jsme zpátky u našeho seriálu Betonárka GA 1500 od A do Z. Strojovnu, kterou jsme viděli minule, v rozloženém stavu před lakem, máme teď kompletně nalakovanou, včetně usazených míchačky, skipu a celého vážícího systému. A od strojovny, kterou máme teď připravenou k transportu, se dostáváme k řadovému zásobníku, který je teď krásně ve výrobě. Tohle bude řadový zásobník o 5 frakcích s vážícím pasem. Pro transport by to bylo strašně dlouhý, tak proto je rozdělený na 2 díly. V dnešním dne jsme se podívali na strojovnu v kompletu plus výrobu řadového zásobníku, no a příště se podíváme na tu kompletaci řadového zásobníku. Díky, mějte se a ahoj.